toho vypadá. Takže jak to kudro zadělává. Udělávat, jo? No, a jenom tu díru kudro zadělává. No a co potom, kam se berete někdo? No, to budeme vyhýdat zatím jenom nahoře. Jenom nahoře. Už je to zadělání. Já se to tak nějak neříkám, že to, ale to se vyhýdám. Tohle to si... Tohle to si hodně hodně teda. A to je ještě hodně. A začínáte dobře. Pojď do zadu, do zadu! Vyhrajete s mobilním asi. Já jsem říkal, že jich jedol, že ho mám nechat. Kolik jich má? 12. Kdyby něco se říct. No já rovné, pár se vnímám. Vidíte, že bych mohl sedět tam pod boudou. Kopali tři rohy až jako. No mohli by tři rohy třeba gol. Dva bude, ale dva bude tady. Tě vypadá, nedá nic to nešli. Ty, to je volá penalti. Ten
starší, tak ty hrajou prostě svoje vodko, hrajou vodko. Jo, a s tím radostným, jak to bylo minulý rok, to se to zpustilo. To bylo to tam. Jo, a ty přišli do mladší, jo. Pošlete tam někoho, dejte tam. Pojď. Já pak nevím, za co hrál, ale vím, že... Jste si to ještě. Vím, že ve Severci Ale a myslím, že Němci byl taky takový hlubatý.
takový houbařský národ jako my, že takhle chodí na ty houby. Němci, to je ne, to nezajímá vůbec. Tady tady vyrazíš ten ruček a vyrazíš od týdnu, o víkendu to máš jak na Václav. A rostou i ty kraváci, ty bílí. Kovář. Ale říkají, že opravdu jo, ale že musí dlouho jako díl teplně upravovat. Jo? Že když je má teplně upravit, tak vypadně musí nějaké jako ze žaludkem, že to může vyvolat za já se to není z toho udělat nějaký řízek, zase když si dáš a kousek, tak se můžeš. Docela záhodu celkem jsem to dělal tak tři neděli. Ale zvládnu. No, ale mám učit, jo. A ty naši říkají, že nic nemají, že nic nepotřebují, to je zvěr. To... Pojď, přesně si to. Přední nebo zadní? Přední. Já si tam je zadní. To nevím, ale jsou kopaně na přední zadní. To zadní je Může hrát, jo, tam.
Hrál, tak to byl Gejzer, ten je ten celý hlatý, vlastně. Ano, tady hrál ještě předtím. A byl ten malý registračku, to je normálně hrál, jo? No to je ale předminulej hrál. Ano, ne registračku, nevím. Přivítání dobrý. Já myslím, že měl nám vystavit. Já myslím, že měl nám vystavit. Já myslím, že měl nám vystavit. Co třetí? No, ale je to doma. To byl jenom. To bylo jenom blafování. Pošli ho. Schválně, aby rozhodčí nerozhodl. Zkoušeli si rozhodnout. Třeba nebo nebudeme skvělit. Když dáte tady u letiště, tvé, to je první, co přivítí, kde jsi vytal, že ne. Já už do vnitra země. Hned zapadla. Registračky. Ale tady přepříjete, když skákali nějaký migranti. Ale poslouchej mě, a kolik jste byl dobrý? Tomu to uteklo, ne? To přistál, to jo, oni jsou takový uvěřící, jo. Jo, oni to věří, že jsem dobrý do něj drtý. Když do něj nabourá nákladní vládku. Víte si to, podívej za něj koupit, jo, má, ale jak ty víte. Já už jsem to říkal, že jsem si pomalu připadám jako on, tak se jí hádá a takhle. Tak to bylo tam, že to je
Přišel jsem o něco. Kdyby to letalo hloupě, když tak jsem ti tam skočil. Ne, já budu jako nahoru. Jo, tam mají lepší. Jo, donesla a řekl by si, prosím tě, a toho mám pít zavřený, nebo jak? Tohle to má, počkej, já se vám toho už běžím. To je. Thank you.
Je by to bylo furt takhle roztomilý, ne? A ne pak takhle klacek brzy. Takovýhle hajzl. Kukačka je to. Hele, tamhle ho máš toho fotra. Ten je důležitý, veď. No jo, se z toho breš. Budu slyšel za žvat a jde čas být. Tak se jdeme dívat, Juri, za cenu. Si máš ještě ten telefon. Ty se ještě nestratil. Jenom se pomazli, jo? Jo, jde mu to máš, to budeš mít na chvíli skvěl. Hele, jde mu ty... Se budou řídit, že? Hele, dáš ještě jedno, to podívej se, je to pojďte, šlepé. Pojďte, pojďte! Vytrháváme vás. Jo, jde to mohlo. No bylo by potřeba. No, škoda. To mi ty rozdechal tady. Jo, ne, on tady vidí ty chlapé, on se vidí za nej. Bohatý rakry. Přesně, bych se leky já. Muku párek. Ale pojď, pojďte, pojďte, zatlak se. Dobře, pojďte, dejte si to! To je málo. To je málo. Jo, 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 jo! Tak jsme to dělali.
Ale to jedna nepřivolá, to připravuješ, co? Hele, táto tam zná. On vůbec to není málo. On ho nezná. On je furt tam dalej. Oni se nezpíjí, u tebe to bude něco. Počkej, co? Přelantovili se narodil, tam ho to přitejte i doma. Se narodil. To bylo zabilo, tak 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 Protože oni si za každýho řekli takovou dárku, že to nechci dát žádným kům a oni si nic nesmí dát. On říkal, jednoho vyplatil táta, než si za 30 tisíc nebo to udělal do stranu. Ani náhodou, ty jo. A oni mají tři, jo, a oni mají tři kam, jako, na všem tvář. Jo, do spánku. Přijeli! Jo! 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 Jo!
předávali to sedu, jo, no se nic. Ale se to Čau. Okej. Dí, dí, dí. Oni se vždycky za to, to neumí to se podívej, jak jde. Čau, čau. Čau. Když na mě kouká. To nejde, pojďte vám. Se tam motáte, kluci. Ještě! Tak to bylo ale dobrý. Dí, neboj, dí, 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 dí na bránu. To bylo moc, no. Tak po druhý. Ale vy tam ten gól musíte dát, ale takových šancí. Chci vám řekli nějak šance, to už dopadne za sluchu na věc. To mě věří, kudy nám to nejde, to by musel být lidský pro všichni. Dobrá, hlavně to dva. Ne, bez faulu, jo, bez faulu. Co to je za poli, kdo nevím. Přehraj! Pozdě! Jdi! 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 Jsi rychlejší! Dělej! No, nabíhej se jako jaký dělal. Střílej! Jo! Sednu sem, já jdu dirigovat. Ona, já tam nepotřebuji koukat, rozumíš, mě stačí tam. Ale jadu, hala. Ale děj, děj, děj! Hle, ještě! Oni se ho bojí, on je malinký, rozumíš? Ale neumí vykopat. To je, to ona byla na Českoně. Já jsem byla na to. A paní byla Děčín, Děčín, no to, Děčín. Oni všichni Češi. Já jsem blbě rozumět. Jsem psala zprávu všem. Go! Jo. Přichol, si může lítat. On klokal tu šedňu má, nemůže být se dvou, pane. Říkaj, že dneska hlídáš ty, já mám zápas, to nevadí. Offside. Ale já tamhle strejda, to je no jo. To každý skanduje to svoje město. To na ty, to, ne, to není dobře. Já to nejdu, nebo nebudu vyštoutovat. Rozbalí mu byly vyvěšeny prostě jakoby rakouský vlaječky. A, no, ne rakouský. No rakouský, ty modro, ty modro-bílý. Měli tam tu plárky. No, měli tam plárky, měli tam klobásy, koleno, víš co, takhle. Ale bylo to jenom v tom, to nebylo nikde se projít, jako ve vysách, já jsem se... A tam to taky tak není, ale... No. Na rohu. No dobře, a tam to skončilo někde, jo.
Říkal, že tam soužili, že tam je třeba, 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 že je to je pílie, nebo brála. To už je lepší. No, měli tam Schweizer. Tak tam pici mají, ale mají tam docela dobrý jídlo. Teď tam mají a pici mají pohledovat do Hudebky. Já byla, protože jsem se to vzdělala do Hudebky, že jo, tam teda víš. Když byl v Německu na houbách. Já toho nevím, co dělal, když jsem byl. A zase se říkám, že jsem dělal pokoj. Máš pět. Ale tomu jezdíme všichni. Hele, kamaráde. To. Ještě! Ty krká, že tvrdí. Ty mladý s tím prej nemluví. A jo. Nevidím. No, až tady se. Taky jo, mám. Pojď. Taky mu to šlo přes ruku. Thank you.
Mělo by to být tak. Ne, 4. Já si nejsem jistý, ale myslím, že to je. Pojďte, pojďte, kluci, ještě máš fotra s tím blázencem. Ok, jdu tam. Jo! Tak teď máš ty. Říkám, že je dobrý ruk a naším spektru řešit Nechce víno? Pojď, jednoho, dva.